ráda tě vidím. Já myslela, že jsi na mě zapomněla. Ne vůbec, ale Praha je šíleně ucpaná, já se omlouvám, fakt to nešlo dřív. Já to znám. Je to hrozné. Tady máš dáreček z Paříže. Proč to děláš? Prosím. A tady máš moje poslední cerečku. Děkuju. Tak to ráda, děkuju ti. Nemáš to dělat. Pojď, pojď se posadit. Ach, se těším, konečně ticho. A hlavně, prosím tě, povídej. No, tak kdy začneme? No. Poslouš si, nabídni si. Děkuju. No, já mám dietu. Nepotřebuješ dietu? Nerozbalíš to? Já jsem zvědavá, co tomu řekneš. Proč to děláš? Já to otevři to, byla si šikovnější vždycky. Tak. Takový dárečky. Hanko, to je neuvěřitelné, co to je. Líbí? No, to je krása. To je maličkost. Já si pamatuju, tradá, už to je. Já si pamatuju, jak se byla šíleně nešťastná, když Františkova sestra rozbila takovou tu krásnou vázu od Kinských. Ty si to pamatuješ, mm-hmm. Ty si pozorně. Ani děkuju. Co třídní sraz? No, nevím. Prosím tě, já byla v tom Švýcarsku, no. Ale já jsem tam taky nebyla, protože jsem měla koncerty, ale mám čerstvé zprávy, telefonovaly holky, že prý u dveří všichni dostali jmenovky, aby se prý poznali. Vůbec. Co, Štefan, je s tebou v Praze? Odletěl před týdnem do Japonska a já poletím za ním. Těším se. Ach, vy jste slavný. Řekni mi, jaký to je být slavný? Kdyby nebyly bulváry, tak by to byl docela pěkný život. Prosím tě, vždyť to nikdo nesleduje, nikdo to nebere vážně. Senzace za každou cenu, je to smutný. Ne, hruji. Tak vidím, že jdu právě včas, vy máte mejdan. Oj, mami. Dobrý večer, Haničko. Ahoj, jak se máš? Ale dobře. Co táta? Taky už dobrý. Akorát mě tam nechce. Vyžádal si náhradu tady, manželku. Všechno vím. Ahoj, všechno vím. Ahoj. Ahoj. Pojedu zítra s panem Skálou. Uh-huh. Hani, četla jsem o tobě v novinách. Vidíš, teď jsme o tom právě s mámou mluvili. Prosím tě, nic si z toho nedělej. No a neměla bys to nějak řešit? Já mám výborného právníka. Neznáš doktora Sýkoru? Něco mi to říká, ale já na takový tahanice nemám žaludek. Jo, promiňte, hned jsem tady. Papej, hlavně. No co, Štefanovi? Dobrý. Hrubišová? Ahoj, Simonko. Nezlob se, já mám teď návštěvu. Zítra odjíždím. Cože? A jak důležitý? Tak dobře, budu tam v kolik? Jo. Ano, papá, dobrou noc. Mami, stalo se něco? Ne, nic. Tak holky. A na obzoru svítá, v příběžích se s prohrou nepočítá.